Úplně poslední den na havajských ostrovech. Dneska o půlnoci večer letíme domů. Tak jsme se přišli podívat takhle na východ slunce, na pláž Waikiki. Ještě tady nikdo není. Ještě tady je jenom málo lidí, no. Pak to je narvaný jak... Odpoledne tady bude tak tisíce lidí tady surfovat a koupat se a tak, ale takhle ráno tady není skoro nikdo. Tak jsme právě si přistali, aby jsme viděli prostě takhle krásný východ a byli jsme tady hlavně téměř zase sami. Ach jo, mě se nikam nechce. Ani mě. Zůstaneme tady. Letíme na Maui. Jo. Tak čau. Ráno jsme se tady koupili takhle ještě kávu. Rychlou. Aby jsme měli něco tady takhle na pláži. A vlastně hotelová snídaně, ta začala teprve teď, takže my půjdeme ještě pak na hotel normálně na snídaní. Jelikož jsme prostě vyběhli strašně brzo. Jako u nás je třeba lední hokej nebo fotbal, nebo v Americe třeba pak basketbal. Tak tady je prostě takhle surfování. Tady řada. A to je jenom jedna ulička, to je v každý, prostě mezi každými baráky, to tady všude je takhle. A tady to je ještě jedna z těch kratších. Včera jsme viděli ještě další. Ten mazec. A tamhle jsou takhle lidi, normálně na moři. A kdybyste třeba se zajímali o to, kde bydlíme tady v Honolulu, tak ten hotel se jmenuje Aqua Aloha Surf. A vypadá takhle. My máme všechno zabalený a budeme opouštět tady ten nádherný pokoj. Tady máme jeden gigakufr, tady je druhý gigakufr, pak tady máme takhle věci, které si bereme sebou teďka na pláž. Vylejzá nám krásně sluníčko, ale ještě než půjdeme na Waikiki, tak se půjdeme podívat tady takhle za barák, vlastně tam je takový krásný park s výhledem na tady ty všechny hory. Poslední den, Vero. Nám se nikam nechce, my bychom nejradši letěli na Maui nebo na Kauai. Ale Verča má strach, že bychom tady byli pak už nelegálně. No jak, ty máš taky strach, to je jasné. My se určitě jednou vrátíme, ale my se fakt jednou musíme vrátit. Jsi ready? No já bohužel jo. Ach jo. Hele ty hory, jak jsou krásně vidět tady dneska. To je velký výhled na Stairway to Heaven. No, měli jsme dneska jít schody zase asi, naposled. Je to pecka. Věřím tomu, že dneska jsou vidět, ale... To rozhodně, no. Jeden třeba. My jsme přišli do nákupního centra, ve kterém jsme byli včera večer, kdy jsme tady nakupovali ty dárky. A takhle to tady je normálně otevřený. Žádná střecha, opravdový stromy, který zase rostou do země. Takhle všude. A havajská hudba, kam se člověk podívá. To je hezký tady, že? Krásný. A pak takhle jsou všude obchůdky. Přála bych si jít do obchodního centra být takhle. A jsme takhle prostě jenom v pantoflích a v žabkách. Tak pro ty z vás, co nevědí, tak vždycky, když někam jdem, tak já sbírám trička z Hard Rocku.
A my jsme vlastně včera večer byli tady v tom, já jsem si už to triko koupil, ale neukázal jsem vám ještě, jak ten hard rock tady vypadá. Tak místní hard rock je takovýhle. My jsme hodili pohledy, který by doufám měli přijít do Čech za pár dní. Ale Verča vymyslela plán na zbytek tady dopoledne. Půjdeme na jeden z nejlepších cheesecakeů tady asi v Honolulu. Ta restaurace se jmenuje Cheesecake Factory a mají tam asi 30 druhů cheesecakeů. My jsme se tam byli podívat včera večer a tam bylo tolik lidí, že jsme se nedostali normálně ani na recepci jsme se prostě nedostali, co tam bylo lidí, viď? A teďka vlastně čekáme na otevíračku a půjdeme tam a dáme si něco do nosu. Hlavně, že jsme říkali, že tam nikdo není, no, ale ono to ještě není. Ono ještě zavřeno, protože tady zabijíme půl hodinu takhle na lavičce. Já jsem si uvědomil, že jsme o cheesecakeu ještě nic nenatočili. Tak dneska to máme takový, že jsme tady takhle na pláži, odpočíváme. A pak se půjdeme podívat do parku, tady kousek nedaleko. Teďka tady přijel takhle katamarán. Ale je teda už plnější než ten, co jsme měli my včera. Ten včera, co jsme měli, tak nás tam bylo 7, to byla strandá pohoda. Dneska píšou všude, že tady jsou ty. Dneska píšou, že tady jsou všude medúzy. Tak máme takový strach se koupat. My jsme se museli dát pauzu na jídlo. Verča má lokomoko, což je to, co já jsem měl včera. A tady mám kuřecí teriyaki. A vypadá to krásně, to kuře. Dobrou chuť. Že já jsem se zase nechala zlákat tady na to. A mi nevlítávaj. Jak to? Tady kohoutí. Jsme se přišli podívat tady do parku Kapiolány s výhledem na Diamond Head. My jsme teda po jídle, tak tady budeme mít takovouhle odpočinkovou půl hodinku, hodinku. A tady to je takhle náš výhled. To je taková nádhera, mně se nikam nechce vůbec. Co to je? To je otázka. To jo, no. Hrozně se mi chce do Anglie. Strašně moc se nám chce do Anglie. Si pamatujete ten strom, když jsme byli na Big Islandu a jeli jsme se podívat na ty Rainbow Falls, jak jsme měli taky na odpočinkovej den vilu, tak tam byl takový strom, který rost do země a tady to takhle taky krásně vidět. Ten strom prostě roste do země a pak vlastně, když se dostane voda, tak z toho vyrůstají další a další větve. To je vidět, že to je takový prostě ne tak starý, tady ty větve jsou takový setlejší a pak tady ty a tady to takhle je to už tmavší, že to je starší. No, tady to se ještě do země ani nedostalo, hele. S tím se nemá dá hejbat. Ještě to není zachycený od země. A jakmile se to dotkne vlastně země, tak pak z toho se to zakoření a pak to vlastně takhle začne mít sílu a začne z toho být něco takovýhleho. A po 2 minutách jsme zpátky zase na Waikiki. Teďka máme výhled vlastně z východní strany a tu západní, takhle tamhle to je hezky nasvícený tím sluníčkem teď. Tady na té straně jsme takhle ještě nebyli. Jsme ještě na chvíli přišli na pláž, se tady ještě smočit na chvíli, budeme rád karty, odpočívat. Ale se nám to krátí. Verča ještě půjde naposledy do vody. Pak pojeme na hotel, si vzít kufry, přelíkneme se a pojeme do města někam na večeři ještě. Já si nebudu brát kufry sebou do města. No jakože si je vyzvedneme a pojeme se převlít a pak pojeme do města. Kufry tam necháme samozřejmě. Tak, ale tady máme takovýhle výhled ještě na město pořád. Budeme čekat na západ. Čekáme na západ slunce. My jsme dneska viděli i západ, i východ. Dneska jsme totiž stávali na východ. I sever, i jih. Tak já ti taky utočím takhle zem. Takhle to je super. Západ, východ, sever, jih. Denoš jde naposledy dronovat. Krásný to tady je. Tamhle.
budky záchranářské. Až zapadne sluníčko a pak už nám ten čas poletí jenom. Tak co? Musíme se ještě osprchovat na pláži. To je hrozný. Asi zmrzne. A tak co Havaj teda? Veru. Co Havaj? Jsi černá? Hezký, ne? Za mě nejlepší místo, kde jsme když zatím byli. Už je zima, je taková zima, už tady to není ani možný. Tak my si musíme dát sprchu tady, protože na hotelu už vlastně nemůžeme, protože jsme udělali ráno check-out. A to už tady takhle se sprchuje. Máš ještě pěnu na vlasech. Kam my jsme prošli všema kontrolama, jsme na letišti Honolulu a letíme do Kanady, kde budeme přestupovat, ale máme tam asi 6,5 hodiny, takže možná, když nám vyjde čas, možná navštívíme naší další zemi, což bude Kanada. A viděli jste někdy letiště, kde prostě jsou takhle otevřený, bez oken, všechno tam prostě. Tam je tady letiště, který je otevřený a takhle to tady vypadá. A tady nás vidět. Prostě hala. Kterou projdete a tady nejsou žádný okna, prostě ještě jste v teplu. A je prostě jenom takhle všechno venku. Takže my opouštíme Havaj, byla to ta nejlepší dovolená, na který jsme kdy byli, jednoznačně. A zítra na pár hodin Kanada, tak do té doby zatím čau.